Samozřejmě přitom mě jsou i další zástupci, ať už města, nebo třeba firmy Chetes, kterým vás toho okamžiku děkujeme. Já vám přeji krásný dobrý večer. Přeju vám krásný klidný advent, veselé Vánoce a ať si vánoční podnik užijete. Takže na mě je vám popřát všem dobrý večer nebo krásný podvečer a za chvilku budeme společně zahajovat již tradičně z nejkrásnějších vánočních trhů tady v širokém a úzkém okolí, to znamená na západě Čech. Takže tyto trhy jsou pro nás, pro obyvatele města Chebu a celého okolí, tak si je užijte a užijte si krásný předvánoční čas. Dobrý večer, protože jsem žena, tak přeji všem ženám krásné Vánočky a chutné vánoční cukroví. Vážení Chebané, vážení návštěvníci odjedou. Už za měsíc budeme slavit Vánoce, svátky rodinného štěstí, svátky narození Ježíše Krista. Do té doby nás čeká měsíční nelehké období, ve kterém budeme plnit spoustu povinností, úkolů a připravovat se na sváteční čas. Já bych byl rád a přál bych si, abychom si během toho nelehkého období našli chvilku a vzpomněli si na všechny, se kterými bychom chtěli být, ale bohužel už být nemůžeme. A abychom zbytek času strávili s těmi, se kterými být chceme a stále ještě můžeme. Jednou bychom si mohli vyčítat, že jsme ten čas, který jsme měli k dispozici, promarnili. Za chviličku rozsvítíme náš krásný vánoční strom a celé vánoční trhy. Já tuhletu poctu přenechám někomu, kdo si zaslouží víc než my tady, kteří stojíme. Jsou to koledníci Tři králové sbírky, které budete od začátku roku potkávat po celém Chebu a kteří nezištně vybírají peníze na charitu, z nichž velká část je pak následně investována do různých charitativních projektů okolí našeho města i přímo v něm. Vážení Chebané, přeji vám krásný advent a Vánoce takové, po jakých toužíte. Děkuji. Už jsme řekli teď. To byla zkouška teprve. To jsme vás teprve zkoušeli, co? Vánoční trhy pro letošní rok tady ve městě Cheb. A jak říkal pan místostarosta, jedny z nejkrásnějších široko daleko. Já si dovolím říct si, že na západě Čech bezkonkurenční. Právě teď považujte za zahájené. Krásně se bavte. Já děkuji dětem z Tří králové sbírky, děkuji zástupcům města. Díky i vy si samozřejmě vánoční trhy moc užijte. Ahoj. Čau, pásem si ještě jednou. Tak a můžeš odvést tu sorti. Dámy a pánové, právě teď přichází Petr Janů. Krásný podvečer vám přeji. Zdá se, že už nám všechno svítí, máte to ozdobené krásně. Let's go.
šestá hodina odbyla! Pochválme všichni Hospodina! Ať nás chrání ve dne v noci! Městu Chebu ku pomoci! Jak dlouho jsme čekali, ale teď už jsme se konečně dočkali. Mám radost, že tu dnes mohu stát a vánoční trhy roku 2017 spolu s vámi zahajovat. Mějte se rádi, o Vánocích nespěchejte a věřte tomu, že každý den zde na Chebském náměstí se spolu uvidíme a budu pro vás mít připraveno něco chytrého, abychom se všichni společně trošku zasmáli. Mějte se krásně a buďte na sebe hodní!